Potom, co se Borgaš, Ruprecht a Ivistria zotavili po posledních událostech, zvážili další postup. Musejí za řeku. Musejí najít Kirajela, musejí vstoupit do stříbropádů a musejí vyřešit, co se s houbou. Ruprecht vyrazil do zámostí, aby připravil věci na cestu, až dorazí zbytek družiny. Borgaš s Ivistriou právě stoupají po dlouhých schodech na stolovou horu Alamis, aby se poradili o deníku a o tom, co Velehlasova slova znamenají. Ta jizva se ti, Ivistrio, dobře zahojila. Tahle ano, ale jizvy a rány na duši, to ještě asi potřebuje čas. Po tom, co se všechno stalo, 100%. Snad najdeme odpovědi u Alamis. Věřím tomu. My jsme o tom vůbec nemluvili, ale ten Kirael, co udělal? Chceš se o tom bavit? Byl zastřený temnotou. To nebyl Kirael. Ale teď přece máte to vaše světlo. Teď to světlo vás má chránit, má pomáhat. Jak může jenom tak ovládnout světlo temnota? Ale teď tak si to představ jako hněv. Hněv taky dokáže člověku, nebo trpaslíkovi, zastřít mysl. Myslím si, že si třeba toho kněze, co tam na hradbě chránil svoji vesnici a bál se o svoji vesnici, aby nebyla nakažená, ty si ho chtěl zabít, protože si byl zastřený tím hněvem. Já jsem ho nechtěl zabít, já jsem jenom chtěl pomoct těm lidem venku a věděl jsem, že jim může pomoct. Ale chtěl jsem mu ublížit a nakonec... Ale chtěl jsem ublížit jednomu člověku, aby zachránil hodně lidí. To přece není... Nebo když přece si myslíme, že děláme něco správně a vypadá to tak, proč to nemám udělat? Proč mám přemýšlet nad tím, jestli ten člověk, nebo jestli já jsem naštvaný? Já jsem byl naštvaný, já jsem nebyl naštvaný. Já jsem přece chtěl zachránit mnoho lidí venku, kteří byli za tou hradbou a věděl jsem, že vevnitř v té hradbě budou v bezpečí a věděl jsem, že se nic nemůže stát, protože to tvůj lid. Já mluvím o jiné situaci. Když jsme našli totése. Když jsme našli totése. U stromu? U stromu. Byl tam přivázaný a ty si po tebe popadnul hněv, protože na něm ti záleželo a on tam umřel a přišlo ti, že ho tam nechali, vlastně nechali ho tam umřít. To je pravda. Ty jsi měl tady ten svůj příběh, vztah k němu, takže tě ovládla bolest a hněv. A ten kněz, který se bál o svoji vesnici, že by mohla od něho chytit nějakou nemoc, mor, něco, co ho zabilo, tak právě nakázal vesničanům, aby se všichni stáhli a aby mu nikdo nepomáhal, protože se bál, že by to mohlo zabít celou vesnici. A ty si toužil po nějaké asi pomstě, nebo prostě ten hněv tě omámil. Nemyslím si, že by si toho kněze chtěl zabít tím, kdo jsi, ale prostě ten hněv tě takhle ovládl a nedokázal si přemýšlet logicky. A stejně tak Kirjala ovládla Maedras. Vem si, že do sebe nasal velikou temnotu. A potom, co se mu všechno stalo, potom, co se děje ve světě, co jste mi to všechno vyprávili, ta zhouba a tak, nedivím se, že ho to takhle pomátlo a přeci jen sám nám o tom říkal, že neví, jak dlouho to vydrží. Dával nám indicie a my jsme tomu nechtěli věřit. Pořád jsme věřili tomu, že Kirael tam to přece zvládne. I já jsem se nechala zastřít nějakou možná touhou, aby za mě vyřešil můj život. Přece jenom byla jsem vychovaná ne proto, abych žila. Takže taky se jenom učím, všichni se učíme a ta jizva je pro mě připomínkou, že z chyb se prostě musíme poučit. Nic víc. Pamatuju si na totése. Byl to dobrý člověk. A pamatuju si ten pocit, kdy jsem myslel, že ho tam nechali schválně umřít, jen tak. A nechtěli mu pomoct. Na druhou stranu, když o tom tak mluvíš, tak
ano, byl jsem zastřený asi nějakou nenávistí, protože ti lidi měli taky strach z toho, aby se nenakazili tím, co měl Totes. A ano, je pravda, že jsem měl rád a bolelo to. Bolelo to asi úplně stejně, jako když mě zradil Kirael. Možná to u Kirela to nechápu asi doteď. Každopádně tomu rozumím. Rozumím, co říkáš. A ještě jednu věc jsem ti chtěl říct. Těžko se to říká, to na mě. Ale... chtěl jsem ti moc poděkovat za to, že jsi mi zachránila život. Mně, který k tobě nebyl úplně upřímný, a nebo upřímný jsem byl, ale možná až moc, který tě viní za něco, co se stalo, nebo vinil za něco, co se stalo. Pořád tomu nerozumím, ale myslím si, že člověk, který pomůže mně jenom tak, a podle toho, co říkal Ruprecht, tak prostě nerozumím tomu, jsi prostě ležela na mě, zachránila z mý život a nechala jsi Királ, bych z tebe vymlátil život skoro. A to si myslím, že je věc, která aspoň u mě je asi na tom největším stupinku a to ti nikdy nezapomenu. A každopádně se velmi změnil můj pohled na tebe jako na člověka a na to, jak moc nám můžeš být nápomocná, protože už nemám Artemiana, už nemám Kraela, zbyli jsme jenom já s Ruprechtem a cítím se sám. Víš, možná to tak nevidíš, ale i ty jsi dítě světla. Tobě byl dán život a život. Říká se tomu světlo, někdo tomu říká stvořitel. Pro mě je to život, láska. To je prostě, za to stojí bojovat. Mně byla také dána druhá šance. Takže se snažím to využít, jak nejlépe můžu. Já na světlo nevěřím. Na nějaké to vaše světlo. To světlo, co měl Kirael. Ale věřím na to, že jsou prostě lidi, jsou přátelé, jsou rodiny. Jsou prostě na světě dobré věci, které když budeme držet spolu a budeme bojovat za ty dobré věci, tak dokážeme porazit, ať už je to nějaká majedras, nějaká zhouba, nějaké světlo. Prostě za mě ten bond toho přátelství, toho, že se snažíme dělat dobré věci, nebýt jenom, nemyslet jenom na sebe, pomáhat druhým a prostě být tady v tom zlém světě společně je daleko víc, než abych se upl k tomu, že prostě nějaké světlo, nějaká zhouba. Mně prostě chybí moji přátelé. Mně chybí to, co jsme měli společně. Mně chybí to, ta radost. Mně chybí to, jak jsme prostě bojovali po boku, když jsme si ze sebe dělali srandu. To přátelství. Já se teďka cítím tak strašně sám a opuštěný a já pořádně nevím, co dělat. Ale a... sám nejsi, stojím tu po tvém boku. Vím. A já se toho vážím. Víš, řekl jsi to moc hezky. To, co jsi popsal, to pro mě znamená světlo. Ty tomu nemusíš říkat světlo. Chápu, že mnoho lidí na to uvrhlo různé... dali tomu špatné jméno, protože ve jménu světla dělali zlé činy. Šířili nenávist. Šířili strach. To, co jsem viděla tady na kontinentu, to, co jsem slyšela o stvořiteli, tak jak mu tady říkají, to není to, co, čemu věřím já. To byly jenom nástroje, jak zmanipulovat lidi a jak rozšířit nenávist, násilí. Násilí, které plodí jenom násilí. Věříme v to samé, akorát každý máme jiný příběh, každý pocházíme od jinut, máme trochu jiný jazyk. Dobře. Jak říkám, já úplně přesně nerozumím tady tomu světlu a zhoubě a tmě a
to, co král do sebe nasál, což si myslím, že byla největší chyba jeho života. A... Ale dobře, jak jsem řekl, já ti dlužím mnoho. Už je jenom jeden člověk, kterému dlužím úplně to samé, co ty, a stále věřím, že mu to budu moct vrátit. A budu dělat všechno pro to, aby se to tak opravdu stalo. O kom mluvíš? Říkal jsi, že jsi přece sám? Byl to jenom takový klučík, který dokázal mě Kyrela Ruprechta vždycky tak nějak, jak bych to řekl, rozveselit, ustálit, nějakým způsobem nasměrovat nějakou tu správnou cestu, protože znáš Kyrela Ruprechta. Každý máme nějaké to svoje ego. A já když se zabejčím, tak se zabejčím. Ale on byl prostě náš Artemian. Artemian. Je, Artemian. Ty jsi neznáš Artemiana? Není to tak úplně pravda. Počkej. Artemian, když jsme poznali tebe, Artemian už bohužel nebyl mezi náma. Nebo já doufám, že nevím. Možná nebyl ve svém těle a nebyl tu v takové hmotné formě? Ne. Artemian umřel. Ano. Jak ho můžeš znát, jak jsi s ním mohla mluvit? To prostě nedává vůbec smysl. Víš, asi ti Kyrel úplně nevyprávěl, co se dělo v pyramidě, když jsme se setkali se Sargasem. Kyrel nám nevyprávěl vůbec nic, jenom řekl, že máme odjet z ostrova. Byl asi naštvaný na Sargase, ale když jsme přišli do té pyramidy a setkali se Sargasem, já jsem se dostala do takového zvláštního tranzu, jako kdybych cítila jsem se, jako kdybych opustila svoje vlastní tělo. Dokonce jsem ho i viděla. Viděla jsem, jak tam stojí Kyrel, drží mě za ruku. Pak jsem se nějak povznesla a najednou jsem slyšela tolik hlasů, takové svištění a obrovské světlo, které zastřelo můj zrak. A cítila jsem tam všechny ty duše, které zemřely na ostrově a které byly i ty, které byly ty vyvolené, kteří byli obětováni přede mnou, ty leta přede mnou. Byl tam právě i Artemian. Ne. Povídali jsme si spolu. Ne, to není možné. Ne, pokud tam byl Artemian, tak musí žít. A já udělám všechno pro to, abych ho dostal tady do toho světa zpátky. Pokud jsi mluvila s Artemian, takže musí být naživu. Nevím, jakým způsobem jsi to udělala, ale musí být prostě naživu a já ho dostanu zpátky. Kde to bylo? Bylo to na tom ostrově, nebo kde jste se potkali, nebo já nerozumím tomu, že jste se... Mohla by si mluvit? To nebylo v téhle hmotě. On neměl tělo. Jaké hmotě, viď? Co v hmotě? Nemůžeš mluvit s duší, nemůžeš mluvit s duší. Jestli jsi mluvila s Artemianem, tak Artemian žije. Bylo to přece posvátné místo. A mám pro tebe od něj i vzkaz. Ne, já nechci slyšet žádný vzkaz. Já, ne. No dobrá, tak... To přece nemůže být pravda. Pojďme raději za Alamista, ti to třeba vysvětlí lépe. Co mu říkal Artemian pro mě? že prý u něj doma pod druhou pryčnou jsou všechny ty peníze, které vynahradí ty škody, které ty napácháš, když rozbíjíš stoly a další vybavení. To není možné. To je prostě... To bych si přece nevymyslela. To je přesně to, co by on řekl. A ještě taky, jedna věc, která mě ovlivnila v tom, že jsem tak dlouho neviděla, jak to Kyrel nezvládá tu temnotu. I proto, protože Artemian mi řekl, že máme věřit, že to světlo tam pořád je, že temnota prostě nemůže. Světlo je silnější, ačkoliv se to tak úplně nezdá a v určitou chvíli
To vypadá jako, že už zbyla jenom temnota, to světlo tam pořád je. A já jsem to Borgaši cítila, já jsem cítila, že v Kirélovi to světlo pořád je. Ale nedošlo mi, že může jednat pouze zastřený tou temnotou a že to pro nás by mohlo být třeba i smrtelné. Ještě jeden vzkaz pro tebe Artemian měl, že i když se zdá, že je v někom ta temnota, tak pořád tam to světlo je. Je tam obojí. Záleží jenom, čemu přikládáme větší důraz a co v sobě živíme, nebo v jiných. A i tady to byl důvod, vlastně to vidím a cítím stejně, ale byl to důvod, proč jsem věřila, že to Kirel zvládne, protože já jsem v něm to světlo cítila do poslední chvíle, i když nás opustil, tak jsem cítila, že v něm to světlo je. Jenom mi nedošlo, že jeho činy zastře temnota a že bychom měli dát větší pozornost tomu, jak nás v podstatě prosil o pomoc a i když to tak neřekl, tak teď to tak vidím. On viděl, že ho ta temnota zžírá a že se nebude moc kontrolovat. Ale ten Kirel, ten, který tě má rád, ten tam pořád je. Ten kluk je nenučatej, mladej, mrtvej. Ten vždycky věděl, jak mě nějakým způsobem dostat zpátky na nohy. To je to, co mi chybí. A to je, jako teď nějak věřím, že to řekl, ale on je živý. On je prostě živý. Já vím, že je živý a ta Alamis mi to řekne teďka, jak tam dojdem. Dívej, tam je ten chrám. A jestli Királovi je něco ještě, nebo světlo, a není tam jenom temnota, tak to z něho vymlátím. Protože to by chtěl Artemian. Stoupáte po posledních schodech toho neuvěřitelně dlouhého schodiště. Před sebou vidíte chrám, tak jak si ho pamatuješ? V době, kdy jste tady se setkali poprvé s nadpřirozenými věcmi kolem stvořitele. Dnes jsou ty obrovské dveře otevřené a na první pohled máte pocit, že uvnitř je prázdno. Čeho si všimnete jako druhého, je, že před chrámem směrem do údolí na stromořezy a vlastně s rozhledem do celého světa, tak stojí lavička. A na té lavičce sedí postava, která ale není Alamis. Sedí tam starý muž, už od pohledu unavený životem, s šedinami ve vlasech i vousech. Prozatím vás nevnímá. Máte pocit, když půjdete okolo, takže by vás ale zaregistroval. Já bych šel přímo k němu. Zdravíčko, starý muži. Nepotřebujete lok vody? V chvíli, kdy tohle řekneš, tak tobě zvedne pohled. Tak přece si dorazila. Tady je má holčička. Sundávám si karu. To nebude nutné. Věděl jsem, že dříve či později dorazíš. Musím ti toho tolik říct. A přesto věz, že je mi líto, co jsi musela prožít. Jaké volby jsi musela udělat. A s jakým pocitem existovat. Cítím se za to částečně zodpovědný. Přestože tak úplně nejsem. Ale svým způsobem zase ano, je to těžké. Ale věz, že mě to mrzí. Kdo jste? Mé jméno není důležité. Mám jich mnoho. Každý ho vnímá jinak. Co je důležité, je něco úplně jiného. Tedy mi říkej, jak uznáš za vhodné. Alamis, to je tvoje jméno. Nikoliv. Alamis je uvnitř chrámu. Brání tuto bariéru, která obepíná království
stvořitele. Aby další pokusy Maedras skončily vníveč. Nemůže s vámi mluvit, přestože vím, že jste za ní přišli. Nicméně věřím, že vám mohu pomoci stejně tak dobře. S věcmi, se kterými jste přišli. Povídej, dej chtím potom vědět, co ty víš. Počátku je asi nutné říct, že důvod, proč jste zde, je jistá otázka zde přítomného Borgaše. Na něco jsi se Alamis chtěl zeptat, pokud se nemýlím. Ano, mám otázku. A to jsou Sklenovy zápisky. Dokážou nám pomoci k tomu, abychom zastavili zhoubu? Co můžu dělat pro to, abych zastavil zhoubu? Co můžu dělat pro to, abych dokázal zachránit ty lidi, co jsou za tím mostem? Za tu trhlinou? Co můžeme? Co můžeme? Spolu. Zápisky, které jste četli, nebo které jsi četl, tak sobě ukrývají místo. Vím. Ty sám si zjevně nemohl díky svým znalostem to místo odhalit. Přesto znáš indicie, předpokládám tedy. Znám. Ano. Víš tedy, o čem velehlas hloubal, víš, k čemu dospěl. A víš, na co neměl sílu, aby to udělal. Ty jsi četl velehlasovy zápisky. To znamená, musel jsi zjistit, co zkoumal, k čemu dospěl a na co sám neměl sílu. Vím. Také tedy znáš místo, kde měl pocit, že je Skellenova kniha schovaná. Jako znám, ale nevím úplně přesně. Ano. Hádám, že byla popsaná pouze v indicích a nerozluštitelných zeměpisných souřadnicích. Pro někoho, kdo nezná říši starou, to musí být těžké. Žel, stejně jako velehlas, tak i já to místo znám. Výborně. Mohu i Vistrii poskytnout vodítko. Proč na mě? Protože jsme spojeni. Mm-hmm. S tebou nikoli. Jsi můj otec? Svým způsobem by se to tak dalo říct. Jsem otcem i poradcem mnoha lidí. Mohu tě navést. Ta chata, ve které je schovaná kniha, se nachází ve Stříbropádech. To už jsem slyšel. Není to blízko. Já vám mohu poskytnout pomoc. Avšak tu cestu budete muset vykonat sami, pokud chcete. Tak. Pokud to dokáže pomoci zastavit zhoubu. To je otázka. Máme nějakou jinou šanci, nějakou jinou naději, něco, čeho bychom se mohli chytnout? Pokud chcete zastavit zhoubu, obávám se, že ne. V tom případě se nemáme o čem bavit. Uděláme všechno pro to, aby jsme ji zastavili. Co ten zrádce? Ty víš, kdo? Víte o Kirajelovi. Sledoval jsem ho chvíli. Řekněme mnoho let, avšak chvíli. Co s ním? Žije? Víš, kde je? Ztratil jsem s ním část, řekněme, většinu svého kontaktu od doby, kdy opustil toto království. Ale no, žije. Opustil toto království? Ano. I za řekou? Vydal se za Maedras. Kirael se vydal za Maedras? Ano. Táhne ho k sobě tou temnotou, to, co do sebe nasál. O důvod víc, proč ho zabít. Vistrio, ale to není temnota. Je to jen jiná cesta k moci. Jiná cesta k pochopení světa. To, co v sobě má,
není rozkol světla a temnoty, tak jak si to interpretuješ. To, co v sobě má, je rozkol dvou možností, jak žít život, jak přistupovat ke světu. To, co v sobě má, je zrada svých přátel. Je úplně jedno, jestli to je bílé nebo černé. Z tvého pohledu ano, ale z pohledu celého světa? Ano. Z pohledu celého světa mě je ukradený celý svět. Dokážeme zachránit celý svět? Jak je velký svět? Co je svět? Já chci zachránit svoje přátele, ty lidi, co jsou za tím mostem, svoji rodinu, Ruprechta, tebe, Artemiana, Kyraela, celý svět. Jsme natolik mocní, abychom zachránili celý svět? Co to je celý svět? Pro tebe to, co jsi řekl. To je pro mě celý svět. Ale proto nebudu zrazit své přátele, když je to můj svět. V tom případě Kyraela zradil můj svět. Je to tak? Chápu to dobře? V tvých očích ano. V mých očích, je to tak? V tom případě je zrádce a snaží se zničit můj svět. A co si zaslouží takový člověk? Buď to z něho vymlátím, anebo ho zabiju. Mám mnoho dalších otázek. Proč tedy já mám v sobě tolik světla, které můžu využívat? V rámci moci. Já jsem přece o něco takového vůbec nestála, abych mohla zabíjet lidi a tak. Ta síla, kterou v sobě máš, ta síla, kterou cítil i Kyrael, je pozůstatkem touhy změnit svět. Je pozůstatkem rozhodnutí jednoho draka, který měl pocit, že může rozhodovat za lidi. Ale došlo mu, že ne vždycky je to správně. Že důsledky toho nejsou správně. Proto se rozhodl, že toto rozhodnutí uvalí na několik vybraných lidí, kterým důvěřuje. U kterých má pocit, že jejich rozhodnutí by mohly něco znamenat. Proto tito lidé následně cítí jeho přítomnost. Ty jí v sobě máš mnoho. Získala si ji až příliš brzy. Proto říkám, že je mi to líto. Protože se za to cítím částečně zodpovědný. Proč se za to cítíš zodpovědný? Co jsi udělal? To já jsem ti věnoval i nevěnoval zároveň. Mluvíš v hádankách. Tu moc ti věnovalo mé já, se kterým jsem velice dlouho nebyl v kontaktu. Takže ty jsi Sargas, stvořitel, všechna ta jména. Říkám, že je to mnoho jména, že nejsou důležitá. A teď jsi tu v podobě staříka, ale není to tak úplně tvá běžná podoba. Ne. To je jenom pro nás, aby jsme s tebou mohli mluvit. Celý život jsem zasvětil lidem, takže mi tato podoba připadá možná už přirozenější. Navíc rád sedím na této lavičce a sleduji ten zbytek mých důsledků. Pokud si Sargas, stvořitel, ten, koho Kyraele vzýval, ten, který mu propůjčoval moc, ty používáš moc, Bůh? Nebo prostě nějaký něco, co může udělat cokoliv a dokázat skoro cokoliv? Může mi říct, proč se tady bavíme o tom, že tady tyto úkoly máme dělat my, když ty jsi ten všemocný, jak tady o něm už posledních pár let slyším? Jak proč už dávno ty lidi z toho za tou trhlinou už dávno nejsou normální? Proč Kyraele není normální? Proč Kyraele má Maedras, když ty jsi stejně silný jak ona možná? Proč nebojuješ s ní? Proč se tady bavíš s náma? S Trpaslíkem a Zolkou, která dostala nějakou sílu a měla umřít jako prase na porážce před asi rokem? Bůh. To je slovo, které si vymysleli lidé. Stejně jako člověk žije
60 let, tak mravenci připadá jako nesmrtelný a všemocný. Stejně tak jako elfové žijí stovky let, tak lidem mohou připadat nesmrtelní, mocní a ptají se, proč nevyjdou ze svých lesů a neřeší jejich problémy. Já jsem pro elfy nesmrtelný. A elfové se ptají, proč neřeším jejich problémy. Býval jsem mladý drak a mou touhou bylo změnit svět. Pomoci lidem, protože jsem je vnímal jako... Nalšel jsem v nich zalíbení. Myslel jsem, že změním svět několikrát. Potkal jsem mnoho generací, mnoho pádů, mnoho růstů, mnoho smrtí, mnoho nemocí, mnoho radosti. A dlouhou dobu jsem měl pocit, že protože jsem nesmrtelný, tak musím rozhodovat za ně, protože mám moudrost. Protože vím, co by měli dělat. Víš, Borgaši, když se takto za někoho rozhodneš 20krát a zjistíš, že s dobrou vírou jim určuješ směr a stejně na něm ve finále nezáleží. Protože to, že máš dobrý pocit, to, že si myslíš, že jednáš správně, ono to dost často následně dopadá úplně stejně. Stejně přijdou nemoci, oni stejně zemřou, přijdou jiní. Proč nebojuji proti Maedras? Dělám všechno, co mohu. Bráním toto království, ale ona je mladá, jako jsem býval já, a má pocit, že může rozhodovat za lidi. Já jsem dospěl do fáze, kdy vím a myslím si, že by o svém osudu měli rozhodovat ti, kteří v něm žijí. A to jsou ti, kteří ode mě získali moc. Těm důvěřuji, že svými rozhodnutími udělají to nejlepší, co v tu chvíli mohou. Protože to, co si myslím já, nemusí být pro ně správně. Už jsem se spletl tolikrát. Tak, ale... promiň, to musím říct. Takže ty jsi vlastně stejný jako já. Jako Ivistria. Jako Hostinský ve městě. Ano. Ty se snažíš udělat to, co si myslíš, že je správné. Tak jak si to myslím já? Já si myslím, že mám pomoct sedlákovi, který zapadl v bahně. Ano. Ale on třeba nechce pomoct. Třeba tam chce být, aby nemusel na pole. Třeba. Takže ty máš jenom tu moc rozhodovat za ostatní, tak jak já mám moc se rozhodnout za ostatní. Ano. Já se ale nemůžu rozhodnout, že dám někomu moc nějakou, že změním tamto. Mhm. Ale v podstatě jsi úplně stejný jako jakýkoliv jiný člověk. Takže nejsi Bůh, nevíš všechno, neděláš všechno nejlíp. Ty si myslíš, že to děláš. Přesně tak. Proto už dnes nemám pocit, že bych měl rozhodovat za celé národy. Protože jsem tak dlouho naživu, že nežiju jejich život. Takže by ho měli žít. Takže úplně stejně potvrdil to, co říkám celou dobu. Jenom sami jsme, prostě někdo má větší moc, někdo má nižší moc. Není žádný Bůh, stvořitel, někdo, kdo je všemocný a do všechno rozhodne. Každý sám se rozhoduje. Ať už je to král, ať už je to sedlák, ať už je to Sargas. Ale vždycky to děláme v nějakým vlastním mozkem. Je to naše vlastní rozhodnutí. Takže tady vzývání někoho, že to je to nejlepší, to je úplně ujeté. Teď je to všechno to, co jsem říkal. A sám to potvrduješ. Chtěl jsi pomoct? Chtěli ti ostatní, abys jim pomohl? Nebo to chtěl ty, že si myslíš, že to bylo správné? Úplně stejně jako ty, nezjištně jsi mě zachránila život. Protože jsi chtěla. Já jsem pomohl zase někomu jinému. Takže prostě jsme úplně stejně tam, jak jsme byli. Koloběh života je tak dán. Stejně jako ty můžeš vychovat své děti k tomu, aby dělali dobro, z tvého názoru dobro, já mohu rozdat část své moci, čímž vychovávám své děti, aby konali dobro, tak, jak ho cítím já.
Ale měníš tím životy, měníš tu podstatu, dáváš někomu nějakou nadpřirozenou moc, kterou může použít dobře, ale může ji použít i špatně. Ano. Jak víš, že ji budou používat dobře? Teď to nevíme, nikdo to neví. Protože každý máme v sobě víru. Každý někomu věří. Každý pro něco žije. Každý z něčeho žije. A každý své ideály vplétá do osudu tohoto světa. I ty, Borgaši. Svými činy, kdyby si se rozhodl, že přestaneš, že nebudeš své ideály ukazovat ostatním, tak můžeš sedět tady na té lavičce se mnou a do konce svého života už se nezvednout. Ale tak to nechceš. V tom s tebou souhlasím. Ale nějaké ideály o tom, že ten je lepší, ten má to, ten rozhodne líp. Každý se rozhoduje podle toho, co je dobré pro něho. Každý chrání to, co je mu drahé. Každý dělá, co může. Takže tedy pojďme se zkusit udělat to dobro, na které jsme se pravděpodobně všichni zhodli. Ale to je to zkusit porazit Mahedras. Je to ono, co bys chtěl taky, nebo se pletu? Už dávno ne. Já už... Tohle už není můj boj. Je to boj těch, kterým věřím, pokud oni věří tomu, že to je správně. Já už jsem své syny vypustil do světa a teď to nechám na nich. Proč Kerael je ovládaný Mahedras, že je to tvůj syn? Protože Mahedras je, jak už jsem říkal, mladá a má tendenci rozhodovat za ostatní. Je silnější jak ty? V tuto chvíli? Dalo by se to tak říct. To záleží i na nás. Kirel má v sobě dvě síly. Jedna, která ho nutí, aby něco dělal. A ta druhá, která mu umožňuje dělat to, co chce on sám. Jistě pochopíš, k čemu se takový člověk spíše přikloní. U něho je to úplně jasné. Nicméně jsme tady ještě my. A mám ještě jednu otázku. Ano. Žije Artemian? Co je život? Vysvětlím to. Potkám ho, budu mu podat ruku, budu mu obejmout, budu se s ním zpovídat, bude mi moc vést, tak jak to dělal dřív. Stane se to? Budoucnost Borgaši se nedá předpovědět. Nedokážu říct. Pokud vím a to, co vím, tak ve chvíli, kdy umíral Sargas, tak Artemian zemřel. Protože Kirael dostal možnost zvolit něčí život. Protože v tu danou chvíli koncentrace moci byla vysoká a bylo možné některou z duší vzít a vrátit jí do fyzického světa. Mohla to být i Vistria, mohl to být Artemian, mohl to být Sargas. Tak udělejme koncentraci moci, aby jsme to mohli dělat znovu a vrátit zpátky Artemiana. Tak toto nefunguje. Všichni tři byli mrtví v tu danou chvíli na tom daném místě. Artemian už je mrtvý jinde a jindy. Stejně tak Sargas zemřel tam a tehdy. Ten čas i to místo už tu není. Ta možnost, která byla tam, už se nezopakuje. Vy a ty vaše čáry máry. Já bych ale potřeboval, aby mi řekl, co je správné teď. Já jsem zahalen, tak jsme se o tom bavili. Hněvem, smutkem, zlobou, nevím, co mám dělat. Nemáme Artemiana, nemám Királa. Já vím, že mám tebe a mám Ruprechta. A sebe. A trpaslíky a mnoho dalších, kteří v tebe věří. Pomož nám rozluštit, kde přesně leží Skeletonová chata. Skelenová, ano.
Skeletonová. Sorry. Se naštípnu do koulí. Dobrá, máme ještě jeden druhého. A věřím, že najdeme dalších mnoho lidí, kteří budou chtít nám pomoct. Artemia je s náma. Skvěle, ale to vymlátím, to je už úplně jedno. Pomož nám rozluštit, kde leží Skelenova chata. A my budeme dělat všechno pro to, abychom Maedras porazili. Dříve než se rozhodnu, mám jednu otázku. Cítím v tobě sílu. Cítím v tobě ideály svého druhého já. Ale musím se zeptat, jestli jsi připravená čelit temnotě. Protože až překročíš tuto řeku, má přítomnost zeslábne. A ty budeš muset čelit svým strachům. Jsi připravená, až potkáš Kyraela. Udělat, co je nezbytné. Jsi připravená, až budeš čelit Maedras. Zůstat. Kým jsi? Jsem připravená chránit život a chránit to, v co věřím. To jsou slova. Jak si můžu být jistý, že tomu skutečně ve svém nitru věříš? Protože tam budu já. A budu stát po jejím boku, se zabíječem bohu. Zabíječ bohu. Jak můžu vědět, že do mě nedá sama sebe? A nepřemůže to mé já, tak jako přemohla Kyraela? To se může stát. Jsi ochotná se vystavit takovému nebezpečí? Proč? Jsou tu lidé, kteří tě potřebují. A mnoho vás není. Ale jsou lidé za tím, za tou průdvou, kteří jí potřebují také. Oni za to nemůžou. Tady dokážeme ochránit, ale tam ty lidi můžeme zachránit. To je co, přece to děláš. Nezjištně pomáháš všem, kteří to potřebují. To je to, co tě vede dopředu a co tě drží. A já budu po tvém boku, stejně tak Ruprecht, stejně tak trpaslíci, stejně tak další lidi. Pokud jsi ty ta, která nám může pomoct, tak budem stát při tobě. Ale budem se snažit zachránit všechny. Budem se snažit zachránit Maedras. Porazit Maedras a zachránit ty lidi, co tam jsou. Ty jedna možná nemůžeš odolat její síle. Ale my budeme stát vedle. Všichni. Takže my všichni se to o to pokusíme. Jednotně a společně. To je ten důvod? Byl mi dán druhý život. Ano. A já ho chci využít jak nejlíp, jak nejlépe dovedu. Ale sama si nejsem jistá, nazývali mě zrádcem. Vidím, co moc s lidmi dělá a sama si nejsem jistá, jestli vůbec chci využívat to, co si do mě dal. Protože sám si říkal, ty už jsi se taky snažil pořád a pořád. Jak můžu vědět? Vědět. Proto se ptám, proč máš pocit, že budeš mít větší šanci, než jí měl Imperius Velehlas, největší nositel mé moci, který kdy žil, který za sebou měl velkou jednotku rytířů, znal to místo, kam se vydáváte a měl možnosti, které vy mít nebudete. V čem je ta situace jiná? Proč si myslíš, že máte šanci? Protože pokud si bude myslet, že šanci nemáme, tak tady tu svoji sekery můžu hodit ze stráže. Já vím, proč si to myslíš ty. Proč si to myslíš ty, Yvistrio? Byla ten psycho. Já fakt nevím, počkej. Chápeš, teď tady rozhodujeme o vývoji Yvistry a já se nejsem jistá, jako
No. Jako Barča, jakým směrem, jako já mám různý nápady, ale nevím, jakým směrem jich chci. Tak jeden budeš muset střelit. Já tebe píchám docela hodně. Já vím. Dobře, no. Já nevím, jestli můžu porazit Maedras, nebo jí zahnat. Nevím, sám si říkal, nikdo nevidí do budoucnosti, ani ty sám. Ale... já věřím v život. A věřím... ve světlo, věřím v Kyrela takového, jaký byl. A myslím si, že jsem ho poznala... nebo můžu chápat, jak se cítil nejvíc ze všech. Ona ho má teď u sebe jako zbraň. Věřím tomu, že jestli ho někdo dokáže ještě vrátit zpátky, tak jsem to já. Hodně mu věříš? Zdá se mi. Věřím i sobě. Takže skutečně jsi ochotná postavit se Maedras, abys pomohla Kyraelovi? Jsem ochotná i postavit se Kyraelovi takovému, jaký je teď. Pokud to bude znamenat, že ochráním duše, jako je Borgaš, kteří věří v to samé, co já, i když se občas může znát, že věříme v něco jiného. Myslím si, že to je akorát tím, že každý máme jiný jazyk a jiný příběh. Ale stojíme spolu, bok po boku, i přeze všechno. Stojíme tady a ptáme se tě na otázky, které nám mohou pomoci na naší cestě. Zatím, v co věříme. Dobrá. Budete potřebovat průvodce. Protože přesto, že budeš znát to místo, projít terénem není o nic snažší. Zdá se však, nebudu říkat náhoda, protože v jeho případě to tak není, že jeden z takových průvodců dorazil do tohoto království a dokonce se setkal s vaším přítelem Ruprechtem. Jak říkám, může se to zdát jako náhoda, ale v jeho případě to tak není. Ten člověk je pozůstatkem chyb, které se kolem zhouby staly. Pozůstatkem bratrské lásky a odpovědnosti, která kolem zhouby stále je. Setkejte se s Ruprechtem a přestože budete mít pocit, že ten muž je blázen, věřte mu, že vás dovede, kam potřebujete. Pokud ho přesvědčíte k tomu, aby tak chtěl udělat. Je to zapeklité, ale věřte mi, že až se ta situace vyjeví, budete na má slova vzpomínat s úsměvem. Jak říkám, možná nebude chtít pomoci, ale jeho přítomnost zde je opravdu náhoda. Pokud v ní věříte. Dobrá. Nevěřil jsem, že to řeknu, ale pomohu vám. Protože bych se opravdu chtěl setkat se svou sestrou a chtěl bych vidět tvé počínání kolem Kyraela. Protože se mi oba zdáte velice přesvědčení. A to mě zajímá. Už dlouho sedím a sleduji stromořezy. Myslím, že je na čase vidět něco dalšího a ubezpečit se v tom, kam se lidé posunuli. Vidíte, že se mu rozšíří zorničky, promění se ze žloutnou, stanou se z nich červené čárky ještě do toho. A vy máte pocit, že z jeho zad, přestože to není fyzická forma, tak vyrostou dvě obrovská bílá křídla, která připomínají plaza, to znamená draka spíš, než je tak, jak jste si to představovali s peřím. A takhle vás obejmou. I vy, Stryo, vydám se s vámi ve tvém nitru na cestu. Ale má pomoc bude omezená. Budu vás sledovat a budu přítomen,
To znamená, i tak si ale budete muset dávat ohromný pozor. Mechanicky to znamená, že si můžeš vybrat jednu ze tří věcí. Za A. Budeš mít po celou dobu cesty plus 3 k léčení, čímkoliv. Za B. Získáte všichni výhodu k plížení okolo nadpřirozených bytostí z Houby a Maedras, pokud budou ti lidé ve tvém okruhu, aby zamaskovali vaši přítomnost. Za třetí, všichni získáte plus 1 kolem tebe k pasivní obraně a zároveň ochranu proti jedům a ovládnutí. Cítíš v sobě prostě přítomnost té entity, která vlastně to tvoje nitro zesílila a víš, že se můžeš rozhodnout jednou z těch cest. Říkal jsi plus jedna, to poslední možnost plus 1 k pasivní obraně. Ano, a zároveň ochranu proti jedům a ovládnutí. Tak to si vybírám. Dobrá. V tu chvíli oba cítíte, nebo ty cítíš vlastně, jak ta moc, která kolem tebe se kulminuje, tak slyšíš dokonce i jako výkřik, ale jakoby asi draka, jak to do tebe postupně vstupuje. Zároveň získáš možnost mě jednou zavolat. Pokud se tak uděláš, má síla se v tobě zhmotní a pomůže vám v nejtěžším okamžiku. Ale pokud to tak uděláš, tak má přítomnost tobě zmizí a už tam dál nebude. Včetně toho, co ti to pomáhá. Přesto je možné to udělat. Jen já pak zeslávnu a už tam nebudu moc být. Takže i s tím i má moc? Ano. Ta moc, kterou jsem ti teď věnoval, ta druhá zůstane patrně. Dobrá. Dávej si ale zároveň pozor, pokud budeš využívat svou či mou moc, nezapomínej, že jsi v blízkosti Maedras. Mohla by tě vycítit. Dobrá tedy. Bylo zajímavé si s vámi pohovořit. Věřte mi, že už je to dlouho, co jsem nehovořil, pokud to nebyla Alamis. Ale prožili jste už tolik věcí v přítomnosti jednoho z mých oblíbených nositelů víry. A teď se do toho zapojila ty. Přišlo mi, že už je to dílo náhody, že bych si s vámi měl říct pár slov. Jsem za tu možnost vděčná. Proč zrovna já ze všech těch lidí z ostrova, ze všech těch, co tam každé 3 roky umírali, proč ne jeden z nich? Přestože jsem součástí Sargase, který byl na ostrově, nevidím mu do hlavy. Nevím, jak se rozhodoval. Myslím si, že to taky byla náhoda. Ano. Oni neměli Kyraela. Věř mi, že jsem zvědavý i na to, proč si tebe vybrala. Musí vám to znít zvláštně, ale proč si tebe vybralo mé já, o kterém vůbec nic nevím? Well, okay. Může, asi je potřeba vyrazit. Já mám ještě jednu otázku. Proč nechal mě si s tebou promluvit? Jsem obyčejný trpaslík, nejsem tvoje dítě. A z nějakého důvodu ti oba mý blízcí zachránili život. V situacích, kdy ho obětovali. Jejich rozhodnutí se kolem tebe točí až příliš mnoho na to, abych to mohl ignorovat. Proto. No to nemůžu mě vlastně nic říct. S těmihle slovama kamera odlétá, jak by řekl náš starý známý Kyrael. A zaostruje se naposled na starce, který se kouká do té krajiny a zjevně přemýšlí nad tím, co se právě stalo. Zatímco vy odcházíte opět dolů ze schodu.
Vy dva dorážíte do Zámostí, kde jste se měli setkat s Ruprechtem, který připravil věci na cestu. Jak už naznačoval stvořitel, Sargas, či jak se jmenuje, tak nacházíte Ruprechta ve společnosti muže s bílou uniformou. Ten muž v ruce drží podivný klacík a vedle něj stojí druhý muž, který nemá bílou uniformu, vypadá ale jinak, než se používá tady, a drží naopak ohromnou žerť s praporem. Se znakem, který jste možná viděli na druhé straně mrtvé městě někde povalný a roztrhaný. Tak tenhle ten stejný. Hele Bertrame, já vím, že tobě to jako ta loď není dostatečně velká, ale já si myslím, že 4 stěžeň už bude jako stačit. Ej, Ruprechte. Morgaši, nazdar, zdravím tě, brachu. Ahoj, mistry. S kým ses tady skamarádil? Rád bych vám představil pana Bertrama, no on to umí líp. Mé jméno je Bertram Augenstein, jsem generál 7. regimentu. Všichni přátelé pana Van Holdena jsou i mojimi přáteli. No já jsem tedy Borgaš, pana generála. Slyšel jsem spoustu řečí o tobě, hlavně teda, když byl opilý. Bůh ví, že on pije. A jenom dobrý, ty musíš jenom dobrý. Být... Co doufám. I Vistria. Zvláštní oči. I ty vlasy. Nějak divný. A ten, ta podivná jizva na tváři. Já jsem, nejsem odsud, jsem z jednoho ostrova. Líbila by se z mému bratrovi. To musím říct. A jak se jmenuje tvůj bratr Bertrame? To jsi mi o něm ještě nepovídal. To je takový dlouhý příběh, nechci vás teďka úplně nudit, ale můj bratr loví heretiky. Pane, říkal jste, že to v jejich krajinách nebudete říkat. Není to úplně korektní tady, protože jsem pochopil, že vy si svoje heretiky dokonce hýčkáte. U nás netrpíme žádné náboženství a netrpíme magii. No my tady taky netrpíme náboženstvím. My je prostě máme. Tak nějak. U nás se taky snažili, ale zahnali jsme je. Můj bratr Vektor je nejlepší na tyhle sty. Bestie. Zrovna když jsem opouštěl říši, tak měl takový zvláštní případ. Čarodějku, ohnivou. Byla ti podobná, popravdě. Agnes se jmenovala. Bertrame. Byla nebo nebyla? To je teď úplně jedno. Teď jsme tady kvůli jiné věci. Přesně tak. Mají tady ale opravdu velice dobré víno, pane. Nuže, jak jsem říkal, přátelé Van Holdena jsou i mými. Rád vás poznávám. A toto je Dagobert Blumenberg, první meč. Jediný meč jeho regimentu. A poslední meč. Nemá být regiment, že tam je více lidí než 2. Mé regimenty mají takovou tendenci... moc nás většinou nezbude. Míváme těžké mise, které přežíváme jen my 2. Ale samozřejmě to není nikdy vinou pana Bertrama, co jsem tak slyšel, tak je to vždycky shoda okolností. Není to ten člověk, kterým říkal ten stvořitel, že by nás mohl provést? Řekla bych, že ano, zní to tak, že jste zvyklí na kdejaká nebezpečí, takže budete určitě těmi nejlepšími, kteří nás zapojí. Jste tedy z říše? Zrovna jste slyšeli, že kam vejdem, odtamu se vrátíme sami. Chcete nás někam doprovázet. Líbí se mi vaše kuráž, oši. To musím uznat. Adam. Já si osobně myslím, že tady pan Bertram a pan Dagobert budou výbornou posilou pro naši skupinu. Přeci jenom každá posila se nám teďka hodí. Co myslíš? Určitě. A k tomu se ještě musíme vrátit. Akorát nevím, jestli si tady máme povídat před tady těma dvěma pány, protože nevím, jestli můžeme věřit úplně tak, jak... Tak. Máme vás doprovodit do zemí, kde zemřel pes, takzvaně. Dobrá. Asi tím můžeme... regimenty. Asi tím můžeme trošku nastínit, co se stalo u Alamis. Určitě. A tady pánové mají mou důvěru. Přeci jenom vlastně tady Bertram mi tak skoro zachránil život.
nebo já jemu, těžko říct, byla to náročná situace. To jako vždycky. Jo, jo. nicméně, u Alamis jsme nepotkali úplně Alamis, ale někoho jiného, což asi teďka není úplně důležité. Ten někdo nám řekl, že potkáš někoho v zámostí. Oh, a ten někdo nám pomůže dojít do... A ten někdo nám pomůže dojít do Stříbropádu. Což vy dva budete znát. Stříbropády? Stříbropády. Úžasné místo. Hrozně rád bych jej někdy viděl. Počkej, představte si místo tak nádherné, že z nebe padá roztavené stříbro. To je něco, co já musím vidět. No, nechtěl bych zrovna pod tím stříbrem stát, když padá, ale... Počkej, Bertrame, ty jsi tam v životě nebyl? Máte možnost. Ve Stříbropádech? Nikoliv. My pocházíme z jihu, ale většinu času trávíme na hranicích. Nikdy nikdo, kromě mě a mého prvního meče, neprošel pásem z houby na sever. Ta místa jsou plně neprobádaná. Leč známe staré mapy. Dříve to přece jenom bylo území říše. Mm-hmm. Takže to, že jsi říkal, že jste schopný nás tam dovést, to pořád platí? Samozřejmě platí. Výborně. Říši znám jako vlastní boty. Budeme mít ještě posilu. Půjdou s náma i trpaslíci. Prospektor, s kterým jsem se setkal před hospodou. K čemu nám budou mořeplavci na takovéhle výpravě? Tam není voda ani řeky. Mořeplavci? Ano. Prosím? Obchodníci a mořeplavci. Vypadám jako obchodník nebo mořeplavec? To není pádlo, to je sekera? Sundávám sekeru. Nebudu. A pádlu domů. Chceš jí prodat? A jo. Řekl jsem si, že bych mohl rozseknout stůl, ale ne. Sundávám sekeru. Připadá ti to jako pádlo? Ty s nějakým klackem? No, rozhodně to nevypadá na sekeru. Toto ti nepřipadá jako sekera? Toto je zabiješ bohu. Klacek, mladíku, stojí mění. Jenom já a můj bratr Vektor máme jeden. Je to dědictví našeho rodu. Jenom rod Augensteinů si může dovolit něco tak výjimečného. Super, já půjdu do lesa a budu mít 4 takové klacky, ale v pohodě. Hele, neber to na lehkou váhu. Viděl jsem, jak tady s tímhletím udělal do člověka během vteřiny takovou leďouru. Tady s tím? Fakt, že jo. Byl jsem u toho. Fakt jsem to viděl. Takhle, na tyhle vlastní oči. Jsme docela unavení po cestě, co kdyby jsme se šli připravit. A hlavně bychom se měli najíst a napít při cestě. Tak jsem to myslela. Je tady velice dobrá hospoda. Tady v té, které jsme teďka? Ta není úplně dobrá, ale hnedka tady vedle. Jo, ta jinde. Jo, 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 myslíš, jo, u toho přístavu? Ano, ano, ano. A ta hospoda mě se líbí, protože tady přijímají prapory. Máš nějaký problém, že by tě nechtěli přímo někde jinde s praporem? Zkoušel jsi to? Bohužel ještě ne. Teda bohu dík, možná, já nevím. To se nemusíš bát, když člověk dobře zaplatí, tak ho vemou i s klackem a jeho praporem. To je škoda. Pokud máte čím platit, zvažte možnost vzít spoustu zásob. Mrtvá země není dobré místo na lov a sběr. No, řekněme, že mám nějaké zásoby, které by se daly použít. Máš nějaké zásoby, které by se daly použít, Ruprechte? No, určitě, jasně. Bude nějaké zásoby. Po dlouhé době dát si opravdové jídlo, ale nezapomeň, Dagoberte, jednu skleničku vína, maximálně. Ano, pane, budu vás kontrolovat, nebojte. Víš, co říkal Antemian? Ty tvoje zásoby. Nebudeme tě muset zase z ničeho dostávat. Ne, proč to? Hele, všechno je to vyřešený, mám to pořešený a vlastně jsme to s Bertramem vyřešili už onehdá v tom líně, poměrně slušně, takže jo, hele, mám tady, podívej. V mlíně? No, ano, byli jsme v takovém starém mlíně, trošku jsme komunikovali a popíjeli. A pak jsme se potkali s pár, řekněme, klienty, kteří nebyli úplně spokojeni. Opili se, nechali se zajmout a já jsem pak musel zabít někoho, kdo pracuje pro Zlaťáka. Zlaťák tě zajmul? Ne on, ale nějaký jeho lidi. Můžeš mě říct, jak jsi dostal zase ke Zlaťákovi? To je, hele,
tady vejdeš do hospody a vlastně už seš u Zlaťáka. Tady ještě tak, aby patří Zlaťákovi. Ještě tak, aby přišel guard. To už by byla fakt jako střešnička na dortu. Ale třeba by nám pomohl. No nic. Jestli zařídit zásoby, ale já zařídím zásoby ještě po mé vlastní ose, protože ne, že bych ti nevěřil, ale víš, jak to bývá. No jasně, lepší. My si musíme odpočinout. Druhý plán, že? To, co jsme zažili teďka, momentálně nás docela dost vyčerpalo a ta cesta je docela dlouhá. Hmm. Vy dva samozřejmě můžete dělat, co potřebujete. Nicméně se setkáme zítra ráno před hostincem na náměstí u divadla. Tak na náměstí u divadla nebo před hostincem? Teď si nejsem úplně jistý, protože víš, těch hostinců je tady asi 8. Pane, já si chápu, proč je jejich království tak malinké. Nedaří se jim, jen co je pravda. Ještě jednou. Nože dobrá, zítra ráno se setkáme na náměstí vedle divadla. Je to teda vaše finální instrukce? Je to naše, je to moje, nebo naše finální instrukce. Dobrá. Budou nás tam čekat také trpaslíci, ty poznáte poté, ti potřebujou s náma jdout po zlatí. Takže všichni víme, zásoby, zítra ráno, v 6 hodin u divadla, zásoby, trpaslíci, všichni tam budeme. Jo, a ještě si promluvíme o těch mořeplavcích, to by mě zajímalo. Teď se omlouvám, ale já musím si odpočinout. V pořádku. Odpočiň si, brachu, a mě tam čeká partička. Slečno, mohu vás doprovodit do jednoho místního hostince, prý tam přijímají prapory. Ale potřebovala bych jít včas spát. Já mám za úkol zajistit, že každý vypije pouze jednu sklenku vína. Dobrá, ráda si nechám vyprávět o vaší zemi. Pak tady pojďte. A odcházím. Na tom chvíli stojím, čekám, až mi taky někdo pozve. Pak zjistím, že se to nestane. A vyrážím za něj. Připletu si k Bertramovi. Ty Bertrame, poslyš, ta sklenka vína platí to i pro mě? Ty nejsi pod mým velením, Ruprechte. Zadu se ozve. Ale ano, platí. Vyrážíme všichni. Nějakej trošku to, je ty je kafka, trošku ne? Nevrlý, už je to dlouho, co měl teplé jídlo a ten prapor se trošku pronese. Já, na druhou stranu, kde je prapor, tam je území říše. No, tak ten prapor může nechat tady, ne? Je důležitý. Dobře, chápu, vlajka musí vlát, tomu já zase rozumím. A tak jdeme spát, ano. To se hezky rýmuje a